Hezký podvečer, jsem rád, že jste přišli, v tak velkém množství. Já vás tady vítám na Hvězdárně v Planetáru Brno na první odborné přednášce. Věnováno našim předkům, člověku, ono obecně v následujících měsících budete mít možnost zhlédnout mnoho přednášek, které jsou víceméně nějak spojeny s naším druhem. No, nebudu více prozrazovat, takový byl můj plán minulý rok a snad se to nějak podařilo. No a dneska začínáme teda přednáškou, která je věnována našim přímo předkům. Uvidíme, jak se z toho malého chlupatého opičáka stal prostě. No, stali jsme se my, skrz svoji anatomii a skrz svůj mozek a všechno, co dokázal. A až jsme se dostali k těm technologiím, které teď máme, například ty hodinky tak podobně, že? No, nebudu to moc protahovat, jenom bych chtěl upozornit, že náš host taky je autorem téhleté knihy, možná ji máte doma, Předkové evoluce člověka, tak kdybyste měli chuť, můžete si ji prolistovat, poté třeba zakoupit. Já jsem tak minulý rok udělal, ještě jsem si ji teda moc nepřečetl, jak si jsem se k tomu nedostal. Tak. Dobře, tak nebudu protahovat, já bych tady rád vám představil pana profesora Jiřího Svobodu z Ústavu antropologie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity s přednáškou Příběh člověka od anatomie k technologiím. Tak ho tady můžete přivítat. Přednáška bude mít tak zhruba 75 minut, potom dostatek čas na diskuzi, co s tím časem uděláte jenom na vás. My vás tady držet samozřejmě nebudeme, ale když tady budete s námi, tak budeme jedině rádi, tak předávám slovo. Děkuju. Děkuju, že jste přišli a doufám, že vás neodradím hned tím prvním slajdem, který není moc záživný teda. Ale má demonstrovat jednu věc, má demonstrovat, že od doplinného se taxonomie neustále stává složitější a složitější. Vstupuje nám do toho genetika. A z tohoto vidíte taky, že v těch jednotlivých taxonech, v těch jednotlivých patrech neustále ubývá našich nejbližších příbuzných, lidoopů, až nakonec zůstáváme s naším nejbližším příbuzným, šimpanzem, a potom už jenom jako rod homo a nakonec homo sapiens. Tak my tohleto bereme jako samozřejmost, a když se nad tím zamyslíte, tak samozřejmé to není. Co se teda s tím člověkem stalo během 7 milionů let? To, že najednou tady stojíme jako bipední, dvojnozí, tvorové, obklopení technologií ze všech stran, ještě na to vstupující vlastně do digitálního světa stále víc. Čili je to, když se na to podíváte, dejme tomu z hlediska vesmíru nebo oblohy, co se tady stalo za tu krátkou dobu, tak je to příběh dosti nepravidelný, nepravděpodobný. Takže dneska asi všechno neosvětlíme, ale rád bych se aspoň nad některými těmi, nebo určitě to neosvětlíme, ale na některými těmi věcmi kolem toho zamyslel. Tenhle obrázek už je přehlednější než ten první, zase z něj vyplývají ty příbuznosti, filogenetické vztahy a zase ta velmi blízká příbuznost člověka k oběma druhům šimpanzů je z toho jasně patrná. Já se teď zastavím na chvilku u tohle toho diagramu, a to hned z několika důvodů, které jsou tam vypsány vedle. První z nich je ten, že jsem ho sestavoval před 10-15 lety a je dost neuvěřitelné, že se prakticky nezměnil. Při tom neustálém přísunu nových informací z terénu, z laboratoří, i při tom, jak média mají radost, když se objeví něco nového a všechno se zboří a změní, tak ta základní kostra toho obrázku víceméně zůstává už zhruba těch 15 let, kdy přibyly ty první tři taxony, ty nejstarší, že? Sahelanthrop, Ororin, Ardipithec, ty nám to prodloužili, trošku vyplnili tu černou díru, která nás oddělovala od těch vyšších primátů ostatních. Přibyly nám i některé nové taxony za tu dobu, které na tom obrázku teda tím pádem nejsou, byly by to malé čárečky, konkrétně teda u Australopithecu Sediba, potom Homo naledi,
a Homo floresiensis. Ale celkový ten charakter toho obrázku, to větvení, to nám zůstává. Potom další věc je, že ten obrázek nám vyjadřuje majoritní názor samozřejmě. Podle různých autorů v různých literárních zdrojích najdete samozřejmě jiné verze toho obrázku. Já jsem tamhle poznamenal ty lumpers a splitters, to tím vyjadřuju, že jsou třeba kolegové, kteří mají tendenci vytvářet nové a nové druhy, zvlášť když něco sami najdou, že, tak tomu chtějí dát nový taxon. A nebo zase ti, kteří mají tendenci vytvářet, to jsou ti lumpers, potom velké taxony, které mají ovšem tu výhodu, že se z nich dají vyvozovat další a další filogenetické vazby, protože jsou velmi variabilní, když jsou veliké. A my nemáme v paleantropologii to, co mají jiné obory, že prostě zasedají nějaké komise na kongresech, že, který vytváří základní taxonomii, kterou musí všichni používat. Tady to je spíš takové spontánní, že když někdo vymyslí nový taxon a projde mu recenzními řízeními ve všech dobrých časopisech a potom i teda následnou diskuzi, kdy samozřejmě bude napaden a bude to kritizováno a když tím vším projde, no tak prostě ten taxon je uznán a zavede se. No, potom další věc ještě na tom obrázku vidíme. Vidíme, že tady jsou vyneseny jenom ty taxony a jejich trvání v čase podle toho, jak ty fosílie nacházíme v datovaných geologických vrstvách. A už z toho vidíte, že se nám ty taxony místy překrývají. A když se překrývají, tak je zřejmé, že asi ten druh nějakým způsobem skončil, pravděpodobně extinkcí. Čili není to tak, že by všechny ty druhy šli po nějakém schodišti, jak vypadaly ty vývojové modely ještě třeba nebo i zjednodušeně seberou ve školách, ale ten strom je strašně rozvětvený. A čili vidíte, že tam spousta slepých uliček, slepých linií. Hned na začátku běží tam dole ta linie robustních australopitéků neboli parantropů, kteří zřejmě mohli dosáhnout dost vysokého stupně technologicky, máme u nich i kamenné nástroje a zdá se, že zanikly. Potom další takový je třeba známý druh Homo erectus, který se považoval za našeho předka, taky se zdá, že končí někde v té Asii a nevíme, co se s ním stalo. No a potom je to poslední rozvětvení, kdy se odděluje od té hlavní linie neandertalská a sapientní linie. Na druhé straně genetika, která nám do toho vstupuje, tak ta nám říká jednak, teda, že tento strom, to, co už je zajímavé, začíná někde u 7 milionů let, kde shodou okolností nám genetici říkají, že je to oddělení člověka od šimpanze. Takže my u těch nejstarších tří druhů ani nevíme, jestli to není společný předek ještě náš a šimpanzů, konkrétně třeba u toho sahelantropa. A taky další věc, co nám genetika říká, protože z těch nejmladších druhů už máme, známe jejich genom, tomu se dostanu později, že se mohou mísit mezi sebou do určité míry. No a potom teda ještě poslední věc jsem chtěl říct u tohohle obrázku. Když si vezmete tu starší darwinovskou představu toho kontinuitního vývoje, tak tady už sama existence těch cihliček, těch druhů, které začínají a končí v určitém časovém intervalu, nám ukazují, že naše představa bude spíš diskontinuitní. Že prostě ten druh nějakou dobu trvá a potom mizí. Takže já si myslím, že ten obrázek toho říká relativně na to, jak je velice jednoduchý, hodně. A záměrně jsem tam ovšem neuvedl toto, že? A to je, jaké jsou genetické vztahy mezi těmi jednotlivými druhy. Určitě tam jsou, je tam kontinuita i diskontinuita. A tyhle ty čárečky, které to mají spojovat neuměle, ty si potom jednotliví autoři už dělají podle svého. Co je z toho obrázku vidět,
že právě třeba ty velké druhy, které mají dlouhé trvání a zahrnují hodně fosílí nalezených, tak ty obyčejně autoři berou jako ty, které mohou být předky dalších rozvětujících se linií, prostě proto, že těch fosílí je hodně a jsou variabilní, takže se to bere, že je tam preadaptace pro nejrůznější další a další formy, které následují. Konkrétně tady třeba na tom obrázku je to vidět u Australopitheca afarensis, že to je typický příklad, kde se všichni shodují, že on může být předkem těch dalších linií, které se z něj rozvětvují dál. Ale jinak je tam velká volnost a teď bych se věnoval tomu, jak co s tou volností a jak to řešit. Tak historicky samozřejmě nejstarším, co bylo po ruce v 19. století, byl prostý vývojový strom. To byl model, který přírodovědci si ještě vypůjčili z rodokmenů, který se často dělali, že, během celého minulého tisíciletí. Takže to bylo použito na vývoj přírody a tady tenhle ten heklovský vývojový strom, vidíte, že nahoře trůní člověk obklopen gorilou a šimpanzem a je to strom nebo orangutanem a dalšími teda lidoopy jsou tam kolem něj se skupeni. A je to strom, který v podstatě byl intuitivní. Ale co bylo zajímavé, že z toho vyplynulo i to, už z toho heklovského a foktovského pojetí, že tam někde má být ten mezičlánek a ten byl hypoteticky definován a dostal i jméno Pithecanthropus alalus, že, čili je tam to spojení opice člověk a alalus je němý, protože neměl mít řeč a to byla hypotetická forma. Přestože vlastně na konci 19. století už první fosílie reálně vykopány byly. Byl vykopán neandrtálec, ale o tom se diskutovalo. Řada lidí to odmítala, někteří přijímali, šli v té době velmi, velmi živé spory, které nakonec se odrazily i na Moravě, že když Maška našel šipeckou čelist. Ale v tom stromu se to neprojevilo až do chvíle, kdy vlastně holandský lékař, protože byl Holanďan, tak se odebral do holandské Indie, nebo dnešní Indonésie, a rozhodl se, že ho najde. A co je teda paradoxem, že ho našel. Že? A byl to ten známý Pithecanthropus, kterého jsme před chvílí zmínili pod současným názvem Homo erectus. Čili tyhle ty stromy se rozvíjejí dál, ale právě lze jim vytýkat to, že jsou stále relativně intuitivní, že jsou postaveny na nějaké morfologické podobnosti mezi těmi fosíliemi, kterých musím zdůraznit asi teď, že je jich málo a jsou fragmentární, a které jsou zařazeny podle příslušnosti ke geologickým vrstvám a k nějakému absolutnímu datování, které taky není ve všech případech úplně ideální. No a pak do toho vstoupila kladistika, která je moderní, modernější a chtěla být exaktnější. Tady nechci, abyste četli to, co tam je nahoře napsáno, to je příklad. Je to příklad, že bylo řečeno, že budou sledovány konkrétní znaky, které jsou získané nebo zděděné, budou se vážit a vytvoří se přesnější strom, než je kladogram, než je ten vývojový původní, což je nepochybně pravda, ale velmi záleží na výběru těch znaků a váze, která se jim přisuzuje. No a v poslední době, to bych jenom zmínil, jinak bych tohle téma přenechal odborníkovi, genetikovi, ale my musíme s nimi spolupracovat neustále a zásobovat je našimi vzorky a číst, co nám píšou, což někdy se mění článek od článku, ale o to je to zajímavější. Ta genetika do toho vstoupila už před 30 lety. Tady je dendrogram velmi starý, z roku 96, ale v zásadě se taky moc nezměnil. Ten rok 96 byl důležitý
Z toho důvodu, že byla poprvé získána archaická DNA z fosílí, a to byla to právě ta neandrtálská, čili dole se nám už objevil neandrtálec. Dneska samozřejmě ty čísla se tam trošku změnily, ale zas ne tolik. Zase tam máme potvrzené to oddělení lidské linie od šimpanzí a následné teda oddělování těch jednotlivých lidoopů. Čili tady, kromě těch neandrtálců, je potřeba říct, že genetikové, když začínali, tak vycházeli z žijících tvorů, z žijících organismů, a tady byly jenom dvě možnosti. Buď to teda lidoopy, což je tenhle ten případ, a nebo potom žijící populace dneska na všech kontinentech. Čili já bych tady jenom zmínil historicky studii Rebeky Kanové z roku 87 v Science, která právě srovnala do obrovského dendrogramu, proto to vypadá z dálky jako zubní oblouk, ale není, je to jenom tak do oblouku postaveno, tak srovnala mitochondriální DNA populací ze celého světa, z různých kontinentů, a zjistila, že je nejsložitější u populací afrických, které se tehdy jevily jako nejstarší. A bylo možné teda stanovit předběžně i datum mezi 400 tisíci lety až 100 tisíci lety, které se potom zpřesňovalo a do dneška se upřesňuje. A ukázalo se, že teda v rámci moderního Homo sapiens je ta africká skupina nejstarší. Tady je vyznačena těmi černými body, je to tady. Tady vzhledem k tomu, že mitochondriální DNA se dědí v mateřské linii, tak by tady byla matka společná, ta Eva, a tahle ta skupina africká, že, která se nám potom migrací dostává všude možně, protože migrace byly vždycky. A tady jsou potom teda ty další skupiny obyvatelů dalších kontinentů. Co na tom bylo zajímavé, rok 87, že právě v té době se předátovávaly taky ty fosílie, které z té doby máme, a ty ukazovaly na podobné datum. Taky se to, že tenkrát se předatoval Gavzech a Schul na 100 000 let, potom přišlo Herto v Etiopii 170 000 let, a dneska poslední nálezy z Jebel Irhud, pokud jsou skutečně anatomicky moderní, by dosáhly 300 tisíc let. Čili samozřejmě pro nás to datum genetické není úplně směrodatné. Totiž to neznamená, že určíme paní Evu, tak to neznamená, že ona je první svého druhu, že? To je matka, která měla to štěstí, že měla dcery a její dcery měly dcery a tak dále. Ten druh tady mohl být delší dobu, to je, myslím, taky potřeba si uvědomit. Čili druh jako takový mohl vzniknout dříve, než kam dosáhne tady tenhle ten pohled mitochondriální DNA. No a druhý směr, čili to je ten jeden směr výzkumu, který jsme měli. To znamená sbírat vzorky ze všech populací, které se nasbírají na celém světě. Druhý, sledovat lidoopy. Vidíte, že to mezi tím je obrovská mezera. A tu se genetikové pokoušejí vyplnit tím, že se vybírají vzorky z přímo z těch fosílí, které jsou vykopány v terénu. Tady je zase spousta problémů. Je tady jednak ta, především je to zachovalost té archaické DNA ve starých kostech, které se mineralizují, čili mizí. Takže dneska velký úspěch byl objev neandrtálské DNA v roce 96 a kompletní genom byl publikovaný potom v roce 2000. Druhý velký úspěch byl identifikace dalšího druhu, Homo denisoviensis, neboli Denisovce teda analogicky, kterého by jinak paleoantropologie neznala. V
vlastně byl zjištěn z článku prstu, který nebyl určitelný, ještě nedospělého jedince, který by nebyl určitelný morfologicky, a my o tom druhu nic nevíme, než že známe jeho genom. A přitom máme tolik druhů, kde je to naopak. Je. A potom to ještě dosáhlo až k druhu Homo heidelbergensis, čili to znamená k nějakým 300 tisícům let, který se zachoval díky tomu, že je to prostě šluchta hluboko v jeskyni, kde ve Španělsku v Atapuerce, kde napadaly lidské kosti. Taky nevíme, jak se tam dostali mimochodem, ale to teď není podstatné. Ale v těchto hlubokých jeskyních a spíš jako v severních šířkách se dobře ta DNA zachovává. A vzhledem k tomu, že ale ta velká evoluční dílna byla někde v tropech, a to by nás zajímalo, že afričtí homininé, takové zajímavé druhy jako Homo floresiensis, a to jsou tropické, to je tropické prostředí, vlhké, agresivní, a tam prostě nemá ta paleogenetika šanci, čili ten obraz je velice nekompletní. No a pokud je o anatomicky moderního Homo sapiens, proto jsem tam dal obrázek věstonického trojhrobu, tam byl zase další problém, a sice problém kontaminací. Ono se netušilo, že jakýkoliv dotyk toho výkopce a v muzeu návštěvníků, badatelů, proniká i hluboko do těch kostí, takže i když se to vyvrtává opravdu z hloubky, tak bylo publikováno spousty analýz teď během těch posledních desetiletí, kde vlastně šlo recentní zanesenou DNA a nikoliv o tu původní, která byla hledána. Takže konkrétně, když se dívám na ten trojhrob, tak my jsme dlouho jako odmítali, aby se do něj vrtalo nenávratně, že? Což tak jako neměli všichni z toho radost. A teď teprve díky spolupráci s pracovištěm v Lipsku, Max Planck Gesellschaft a další, a na ně napojenou skupinou teda paleogenetiků, kteří vypracovali metodu, jak zabránit už nelze, když to jednou bylo vykopáno a je to ve sbírkách, ale jak identifikovat tu kontaminaci, protože už přece jenom je známa délka těch sekvencí, že jejich zakončení a tak dále, čili ty staré se poznají, nebo oni je poznají, že my jim v tomto musíme věřit a je to momentálně nejlepší laboratoř. Takže to byl problém, vlastně by se zdálo, že ty moderní budou nejjednodušší, a oni jsou naopak nejsložitější. No a díky tomu potom už se teďka dají publikovat takovéto dendrogramy nové, které, jak vidíte, tak už zahrnují. Toto je pořád na bazi mitochondriální DNA, které už zahrnují jak vzorky žijících populací, tak tady třeba ten věstonický vzorek, a vytvářejí teda takovéto komplexní už obrazy. Většina těch našich vzorků paleolitických patří do haploskupiny U, která je teda už severská, evropská, do dneška v Evropě je, například v severní Evropě, ale ku podivu, kde by to bylo logické, ale i na Balkáně a v dalších částech Evropy. A jsou to různé podskupiny této haploskupiny U. K tomu bych jenom řekl, my přesně nevíme, co ty haploskupiny znamenají. To je útvar, který nám genetikové sdělují. Jestli můžeme připsat nějaký význam etnický nebo kulturní, to je věc dalšího vývoje, a taky mitochondriální DNA není ta jediná, že, která to bude určovat. Ale každopádně vidíme, že se nám to tady nějakým způsobem zhlukuje, a že teda ty věstonické vzorky do toho významným způsobem zapadají. No a potom teda tady jsem dal obrázek, kde už do toho byla zabudována jaderná DNA. A vidíte, že tady právě ty věstonické, tady se nemluví o haploskupinách, ale o klastrech zatím. Délka těch čár znamená datování, jo? Čili čím delší čára, tím je starší. Takže vidíte, že první Evropané, to kostěnky, tady teda,
tady jsou nějaké sibirské lokality, první Evropané nebo Euroaziaté, rumunské nálezy, jsou víceméně izolované, ale potom už přijde ta modrá skupina, která teda dostala název klastr Věstonice podle našich nálezů a jejíž stopy nacházíme taky v Itálii a v Belgii. A potom je ta skupina mladších už z konce paleolitu. Čili takhle vypadají ty obrazy, které nám paleogenetikové říkají. Oni nám říkají ještě další věci, samozřejmě různé detaily, zjišťují přítomnost genů pro to či pro ono, FOXP2 pro artikulovanou řeč, geny pro různé nemoce, geny pro schopnost překonávat výšky, pro barvu kůže, pro zrzavost vlasů a podobně. Ale zase tady jsou dvě věci. Jednak je to vždycky gen z daného jedince, je otázka, zda je platný pro celou populaci. A čili je tady potom otázka toho zobecnění. A druhá, ten gen znamená předpoklad, že k tomu. Nemusí to nutně být, že to opravdu tak bylo. Čili je to nesmírně zajímavý výzkum, který se neustále rozvíjí, jak jsem říkal, i ty články kolikrát si protiřečí tady v tom. A my jako teda antropologové nebo archeologové jsme ti, kteří prostě ty informace přijímají, takže to, co vám vlastně říkám, by tady bylo až z druhé ruky. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, která je zajímavá úplně z poslední doby, že se teda nám to umožňuje zkoumat to mísení mezi jednotlivými těmi taxony, mezi moderními lidmi a mezi těmi druhy, které byly identifikovány, to znamená neandrtálci a denisovci. A dokonce se dá zjistit, kolik generací uplynulo od toho momentu mísení. A tohle je jedna z takových velice zajímavých zpráv z poslední doby od kolegyně Vivian Slon. Ona teda nevypadá jako slon, je to schoda men, je to křehká blondýnka. Ale ta práce je velmi zajímavá, protože ona zjistila tady mísení denisovského muže a neandertalské matky. A to přímo hned v té první linie. Je to z jeskyní na Altaji, to bych ještě chtěl říct na závěr této genetické vsuvky, že právě ty altajské jeskyně z nějakého důvodu, no tak ono je to z nějakého tím, že je to chráněno uvnitř jeskyně a je to poměrně vysoko v horách, tak tam ta genetická zachovalost DNA je velmi dobrá a vycházejí z toho nesmírně zajímavé věci, že? Protože jinak bychom netušili, že tam bylo více lidských druhů, třeba i v té jedné jeskyni v Denisově konkrétně, a že se z toho dají sledovat takovéto věci. No, čili já teď bych ještě se věnoval dnešní přednášce něčemu jinému. Tohle to byly takové ty různé přístupy, které můžeme aplikovat, a teď bych se ještě vrátil na počátek a vrátil bych se k kostem a k té lidské anatomii a především k tomu momentu, který je rozhodující, a to je to naše napřímení, což je jev, který my považujeme za samozřejmý a který zas až tak samozřejmý, když se nad tím zamyslíte, tak není. Tady jsem si vypomohl obrázkem velmi starým, to se omlouvám za to, ale on je opravdu pěkný, je pedagogický a já ho používám rád. Jeho autorem byl Sherwood Washburn. A ty tři obrázky nám ukazují tři komplexy, funkčně morfologické bychom teda řekli, které následují i časově. Čili první je tady tento komplex, hrudník, pletenec horní končetiny, lopatka, který vlastně byl hotový u všech těch primátů. Protože naši příbuzní byli arbikolní primáti, byli adaptováni na pohyb v tom stromovém patře
A vidíme z toho, že v zásadě ten hrudník, potom horní končetina, rotující, posazení lopatky a nakonec i zakřivení a funkce prstů, ruky i nohy byly původně adaptovány právě na to, aby se teda ideálně ti primáti pohybovali ve stromech, ale člověk tohoto velmi dobře využil. Vidíte, že rotaci paže můžeme využít k vrhání oštěpu, potom lovec, funkce ruky, to uchopovací funkce ruky, to je typické pro primáty a to teda člověk, to se tomu chci věnovat dál, že toto člověk teda využil až na doraz, uchopovací funkci ruky. Čili tahle ta stavba, tu bylo možné víceméně převzít. Ale co bylo rozhodující, je toto, dolní končetiny a pánev. A to je přestavba této části těla, ta proběhla někde na úrovni rodu, který mu říkáme Australopithecus. A začala už teda i předtím, že u těch Ardipithéků pravděpodobně. A to byl ten rozhodující moment, protože to odstartovalo na příjmení. No a vidíte, že vlastně poslední následují změny až na lebce, která je teda nasazena na tu vzpřímenou postavu a která taky mění svoje proporce a svoji celkovou svoji architekturu. A tomu bych se teda teďka věnoval dál, protože celá ta přestavba je náročnější, než by se na první pohled zdálo. Ono bipedních je spousta tvorů, že bipední byli dinosauři někteří, ale mě vypomáhali si ocasem, že zakrněli jim ty ruce. Bipední jsou ptáci, kde je krásně vidět ta transformace horní končetiny do křídel. Bipední jsou i savci, ale u těch savců, třeba u medvěda, že nebo i v cirkuse to vidíte, tak tam je typické, že oni se napřímí, mohou se pohybovat, ale přirozený jejich způsob lokomoce je kvadrupední, typicky. Pokud bude ten medvěd běžet nebo pospíchat, skočí na čtyři a skončí to jeho, ta jeho bipední produkce. Právě proto, že samozřejmě napřímit se může kdejaký tvor, ale abychom to měli jako stálý způsob pohybu, to vyžadovalo, to bylo velmi náročná přestavba a jak bych chtěl ukázat, teda nejsou tam jenom ty výhody, ale i velká rizika. Já jsem tady dal nějaké fotky z Afriky. Tady máme zase jiný doklad toho bipedního pohybu. Je to z lokality Letolil, toto je Vodlitek v nedalekém muzeu už, kde právě v pobřežním popelovitém bahně se otiskly vlastně šlépě, to je známý nález Merilíky. A vidíme, že tam kráčel nějaký hominin po dvou, že ta šlépě směřuje víceméně vpřed, není tam ještě nějaká ta torze, jakou máme my, a jakou měli neandrtálci taky zvlášť, je šikmo vpřed. A víceméně je to krátká šlápota, nevidíme tam nějakou klenbu chodidla vytvořenou. Nicméně ti tvorové tam šli po dvou spolu s dalšími živočichy, které tam tenkrát byly, čili jsou tam stopy kopyt a všeho možného. Vedle jsem dal pro srovnání současnou fotku, jenom jak takové věci vznikají, to je z Ugandy, jedno z těch alkalických jezer, kde vlastně takovéhle stezky vznikají pořád. A tady vidíte nějakého buvola. A to neznamená, že by chodili vodou, že? Pokud se pohybujete tady a je to popel, tak ono to zatvrdne. A taky Merilíky toto začišťovala těsně pod povrchem, čili to nebyl nějaký náročný výzkum a ty šlápoty se tam snadno dochovají.
Čili teďka bych se chtěl zamyslet nad tím, aniž bych asi na to odpověděl, proč. Proč tenhle ten složitý postup naši předkové v určitý moment podstoupili. Tak tady je jedna hypotéza, která je velmi silná, velmi jednoduchá a nepochybně aspoň z části pravdivá, ale všechno nám asi nevysvětlí. Tady jsou nějaké fotky těch stromových primátů a tady vedle je řečeno, jak se tam mají dobře v tom stromovém patře, že říká se gorila, ona tam je, jak umí si salátu nahoře, všechno tam mají, jsou tam v relativním bezpečí. Úživnost toho pralesa je vysoká, pokud bychom brali, kolik tam měli kalorií, ovoce, mohli vybírat ptačí hnízda, různý hmyz. A ti velký predátoři na ně dosahovali jenom částečně v těch stromech. Samozřejmě někteří ano, někteří ne. A naproti tomu tady máme savanu, což je prostředí velmi rizikové. Tam sice jsou zdroje potravy nesmírně bohaté, že jo, tam je fotka nějakého stáda pakoní, ale na to zřejmě nedosáhli svojí technikou. To mohli nějakou mršinu tak maximálně, ale aby tito první homininé mohli soustavně lovit kopytníky, to dost dobře nemohli, ani rychlostí jim nestačili. Naopak tam byla velká rizika ze strany nejrůznějších predátorů a úživnost je nižší. Tam jsou plodů, je tam málo, spíš semena, vyhrabávat kořeny. Čili ta savana moc příjemné prostředí není. No a teďka z toho záznamu klimatického a potažmo teda stratigrafického, my víme, že během těch posledních 7 milionů let docházelo opakovaně k ochlazení a vysychání. Jedno zrovna bylo před zhruba 6,5 miliony let, pak přišlo druhé před 2,5 miliony let, to byly ty velké. Ale jinak to klima neustále oscilovalo, což bylo dáno i tím, že byly vyzvednuty ty horstva Etiopská vrchovina a potom horstva lemující východoafrický rift, které zabraňovaly průniku monzunových větrů, což mělo za nás i další vysychání. Potom víme, že u nás tady na severu mezi tím probíhaly ty takzvané doby ledové. Doby ledovce samozřejmě vázaly další vodu a ovlivňovaly tím pádem klima na celé země kouly, nejenom teda ve svém okolí. Čili to klima bylo nestabilní a výsledkem bylo to, že ten tropický deštný prales, který původně pokrýval celou tropickou část Afriky, tak z té východní části začal mizet. Tam se teda postupně zahluboval, propadal ten takzvaný rift, do kterého stékala voda z hor, že? Protože na horách v Africe se sráží mraky, prší tam, voda stéká dolů, vytváří jezera. A tak se zdá, že ti naši předkové homininé se dostali do té oblasti jezerní a tam že přežívali a tam se potom jejich další vývoj urychloval právě pod těmihle všemi selekčními tlaky. No a ta teorie vypadá moc pěkně. Yves Coppens si nazval East Side Story, protože mluví o východní Africe, která se oddělila od té západní části. Západní vývoj pokračoval dál. Tam mohli se dále třeba vyvíjet další lidopy, že tam mohl probíhat vývoj šimpanzů, goril, o které moc nevíme. Ale je třeba říct, že ta teorie má i svoje slabiny. První třeba ukazuje už tady ten následující obrázek. Vidíte, že ona to není tak úplně ten protiklad deštný prales versus savana. Naopak se dá říct, že mnozí
mnohé ty analýzy, které máme z poslední doby, z těch nejstarších sídlišť, třeba z Otčadského jezera pro toho Sahelantropa, nebo z Etiopie, z Tanzánie, nám neukazují prostředí, které by bylo vysloveně savanovité nebo vysloveně lesní, ale něco mezi tím, prostě jak se rozvolňovala ta hranice lesa, tak tam vznikala taková smíšená prostředí s množstvím dřevin. Tady vidíte takový bush typický, že? Neboli bushveld africký. A byly tam samozřejmě dřeviny, zvlášť kolem, protože oni byli rádi kolem těch jezer, kolem vodních zdrojů, tak tam samozřejmě byly galeriové lesíky, které to obklopovaly. A takže vlastně my potom vidíme, že ti nejstarší homininé byli v prostředí, které nebylo výrazně takové nebo makové, ale bylo nějak mezi tím, takže kde potom byly ty selekční tlaky. A další věc je, že známe taky primáty, kteří rovněž se usídlili v otevřené krajině, v savaně, třeba paviáni, dželady, a ani je nenapadne, aby se napřimovali. Že? Adaptovali si tam jinými způsoby a vegetují se jim tam docela dobře. Takže já jenom jsem k tomu chtěl říct, že samozřejmě ta teorie neboli ta East Side Story je silná a něco na ní určitě je, ale že nám to nevysvětluje beze zbytku. O těch výhodách se mluví velmi často, které to napřímení mělo. Když si to shrneme, tak samozřejmě ten pohyb je vytrvalejší, je energeticky úspornější, by se dalo říct, ale není rychlejší. To jako všichni víme na první pohled. Ať už šlo o únik před predátorem nebo naopak při lovu. Potom teda ten vzpřímený hominin vystavuje tomu prudkému slunci menší plochy, ale zase jsou to plochy kritické. Že? Je to třeba temeno lebky, kde je mozek. Čili tam určité riziko je. Tu celodenní aktivitu vyrovnával pocením, stoupá mu počet potních žláz, mizí srst v té souvislosti a tomu umožňuje dlouhodobější pohyb, protože ta šelma ta je aktivní spíš hlavně v noci, že jo, a spíš potom ráno a večer, v poledne lvi a ostatní spí většinou. Když to ten člověk, ten teda se může pohybovat celý den, ale kvůli tomu vysokému pocení zase se nemůže moc vzdalovat od těch jezer, jo? Čili je vázaný na zdroje vody. No a hlavně teda, čím se argumentuje, tak je ta krajina savanovitá, travnatá, kde samozřejmě vyzvednutí té hlavy a čidel má velký význam nejenom pro ten příjem signálu, ale taky výdej, že? Pokud ta skupina se chce koordinovat, tak to podpoří teď už i mimikou, protože člověk ovládá to obličejové svalstvo, může vydávat zvuky, může vydávat nějaké zrakové efekty, mávat rukama, čili ta skupina je lépe organizovatelná, bychom řekli, komunikace je lepší. No a potom je tady teda ten základní pro technologii nutný aspekt, ke kterému se ještě vrátím, a to je to uvolnění horních končetin, které, jak jsme viděli, už byly přizpůsobeny uchopování větví k pohybu na stromech a teďka se ukazuje, že bude nutné ještě používat k dalším věcem. Protože oni jsou tady taky mnohá rizika. Tak tady jsem dal nějaké obrázky k tomu. Samozřejmě, když budete chtít dohnat antilopu nebo jiné zvíře, tak jste pomalejší, nedoženete je. Někdy se argumentuje tím, že bipedie je moc dobrá, protože se můžete brodit v těch jezerech četných. Ale to mi moc nepřipadá praktické, protože v podmáčeném terénu naopak, pokud jste bipední a máte těžiště, tak se budete víc bořit
A ty pobřežní pásma jsou taky dost rizikové. Tamhle jsem dal fotku z toho afrického buše, který někdy je opravdu velmi nízký, akácie jsou tam dneska, byly tam i tenkrát. Tamto zvíře se prosmykne jako nic mezi těmi kmeny, ale vzpřímený člověk se tam pohybuje velmi těžko, protože má hlavu v tom trní. A tak proto dnešní lidi si tam pomáhají mačetama, aby si tu cestu prosekali. Takže ono i s tou travou to není tak úplně, protože tráva podléhá ve východní Africe, ty savany, oni velmi rychle, časté jsou tam požáry, to mají velmi rádi antilopy, protože tam vraší potom ta čerstvá zeleněučká tráva, že? Čili se, oni se na těchto místech shromažďují. A čili není tam jenom ta vysoká tráva, s kterým musíte vyčnívat. No a potom jsou tady další věci, že to už jsem zmiňoval, že sice teda to sluneční záření dopadá na menší plochu, ale právě na to temeno, kde teda se nám uchoval ten vlasový porost. Když se napřímíte, tak tomu predátorovi vystavujete břicho, které je nechráněné, a kde jsou základní orgány. Máte i potíže, teda ten obrázek dole, ten je z Arktidy, kde se dá takhle pít z jezer, ale zjistíte, že nemůžete, protože mění se postavení bazele beční hrtanu a my nemáme tu schopnost pít v této poloze, nebo je to velmi obtížné. A teď si představte, že ještě máte napájet mláďata nebo potom děti. Jo. S těmi mláďaty taky potom je potíž s přenosem, že jo, protože ty mláďata primátů se chytí srsti té matky a ona je nosí, tak když se zmizí, tak tohle taky padá. Čili těch rizik a problémů je spousta, jo, když to, a teďka to ani o tom nemluvím, potom ty různé choroby, protože je třeba si uvědomit, že ten vývoj byl nesmírně rychlý. Ten byl na poměry, které máme vůbec, pokud vezmeme filogenezi organismu, tak ten lidský vývoj je strašně rychlý, takže potom ty reakce pokulhávají časově. No a to vysvětluje celou řadu nemocí, které tam jsem vypsal v tom posledním řádku, až po vlastně potíže s osmičkami, že? Protože se tomu se ještě dostaneme, zkracuje se i délka zubního oblouku, zasouvá se nám chrup a zmenšuje se. Jo? Čili to jsou takové ty běžné potom choroby, které ta bipedie přináší a s kterými jsme se v podstatě nevyrovnali ještě. Tak já bych to je zase schémátko. Takže bych to demonstroval na schémátku, co všechno se muselo přestavět. Tak je to ta slavná Lucy, její stáří je 3 miliony let a ona je právě takový krásný hybrid. Je to v podstatě tvor na poloviční cestě. Když se podíváte, tak má hrudník takového nálevkovitého tvaru, poměrně široký. Tomu odpovídá i široká pánev, ta už prodělala velké změny, rozšířila se, kyčelní kosti se rozšířily a zkrátily se oproti těm opičím, čili tady vzniknul prostor pro velikou břišní dutinu, zřejmě dlouhý trávicí trakt, asi byla vegetariánka, že do značné míry, když potřebovala tak veliký prostor v břiše. Mění se postavení lopatky, mění se tvar páteře, který u těch lidopů je vysloveně lukovitý, tady už se objevuje ta profilace esovitá, a mohutné trny, na kterých ale ještě je zádové svalstvo masivní relativně. Poměr horních a dolních končetin je zhruba stejný, jo, délkový, ale vytváří se větší epifýzy, zvlášť teda na dolních končetinách, kolem kolenního kloubu, protože to teďka nese celou váhu těla. To se týká i té pánve, proto ona se rozšiřuje, že jo? Protože ona najednou nese
tam je těžiště a ona nese celou tu váhu toho vzpřímeného těla. Mění se i tvar té dolní končetiny, ty kolena se přibližují k sobě, protože i ty kolena teďka nesou celou tu váhu. No a konečně je tady kostra ruky a nohy, kde to prostě noha se specializuje teď na lokomoci, zatímco ruka se specializuje na úchop. Čili tady máme takový ideální tvar na tu ideálního tvora na polovině cesty a tady teďka vidíte dva vlastně jediné kompletní skelety, které z té doby máme. Tohle to je Ardy. No, taky samice rodu Ardipithecus ramidus. A tady je právě kostra té Lucy. Každá má něco, nejsou úplně kompletní ani jedna. Tohle to je muzejní, z muzea vyfocené Lucy. Představa, jak vypadala. Čili to, co jsem říkal, teďka vidíte poměrně konkrétně, čili poměr těch dolních a horních končetin délkový je vyrovnaný, pánev se rozšířila, kyčelní kost, u obou už. Co je důležité u té Ardy, je kostra ruky a nohy. Ta kostra ruky je nesmírně dlouhá, ty prsní články jsou zakřivené, jako kdyby se furt měly ještě chytat větví. A kostra nohy má protistojný palec, jo? Čili ještě i ta noha měla uchopovací funkce. Takže z těchto koster potom jsou sestaveny ty schémata, co jsem ukazoval před chvílí. No a teď ale samozřejmě se mění i ta lebka. Lebka najednou je na vrcholu postavy, a vy vidíte na tom vývoji, že především jde o to, že se zvětšuje mozkovna, zmenšuje se obličejová část lebky a celý čelistní aparát, neboli čumák, bychom řekli, tak se zasouvá dozadu pod tu mozkovnu, čili ten obličej se jakoby zvertikalizuje. A my potom říkáme, že třeba je inteligentnější, že z našeho pohledu. A mezi tím jsou potom různé specializace. Tohle to je robustní australopitek, druh Australopithecus boisei, který vidíte, že je specializovaný na drcení tvrdé potravy rostlinné, čili má dokonce u samců je šípový hřeben, který běží po temeni, ke kterému se upínají spánkové žvíkací svaly, které jdou od jařmových oblouků. Obličej je plochý, celá ta lebka je masivní, tloušťka té kosti je veliká, aby to utahlo ten tlak, že, který ty svaly způsobují. No a potom tomu odpovídají i veliké stoličky, že, které potom to rozdrcují. Čili tím jsem chtěl jenom ukázat, že ten vývoj není nějaký lineární, ale že v závislosti na potravní specializaci, tak jsou tam různé prostě zase boční směry, tam i onde. No a potom teda se nám zvětšuje ten mozek. Když tady zase takový jednoduchý celkem diagram, ale ten růst mozku z začátku byl nenápadný u australopiteků, ale u rodu Homo se začal rychle zvětšovat jeho objem, to je taky jev, který nemá obdoby. My můžeme teda podle těch lebek zkoumat nejenom jeho rostoucí objem, ale na výlitcích, že té mozkovny zevnitř je vidět i ta struktura mozku, vytváření určitých laloků čelních, třeba u Homo habilis, čili přestavba toho mozku, nejenom růst, ale i nějaká kvalitativní přestavba a potom ty žilní splavy, které se zase otisknou zevnitř v té mozkovně, tak nám ukazují, že ta struktura mozku se, i když nepronikáme do nich, dovnitř, že tak aspoň povrchově, že se stává stále složitější. U těch australopitéků ten růst byl pomalý, ale my vždycky taky musíme ten růst mozku brát s ohledem na vysokou výšku postavy a váhu těla. A vzhledem k tomu, že u australopitéků je takový zajímavý jev, že ty nejstarší formy byly vyšší a těžší než ty nejmladší, tak vlastně relativně by ten mozek
rostl rychleji, než se zdá, že? Protože ta postava se naopak zmenšovala. Potom u rodu homo už je to paralelní. Tam se zvyšuje výška postavy a zvětšuje se velmi rychle potom mozek, čili ta křivka stoupá rychle. Takže potom u neandertálce se říká, že dokonce ten jeho mozek by byl větší než náš, což ovšem je zase věc statistiky, jo? Protože pokud my máme neandertálský chlebek 100 nebo řádově 100 a těch moderních máme 7 miliard, včetně extrémů, který tady jsou, že jo, ten mikrocefalus dole, nebo potom extrémně velké mozky, jak se vždycky píše v učebnicích, tak samozřejmě jako to statistické srovnání je obtížné, ale je fakt, že ty neandertalské lebky mají velkou mozkovnu a už teda předtím homo heidelbergensis rovněž by se dalo říct, že už jeho mozkovna je srovnatelná s tou naší moderní. Čili to je jeden trend, zvětšování mozku. Ten ovšem potom vytváří problémy samozřejmě při porodu, že? Protože jsme řekli, že se rozšiřuje pánev, ale nezvětšuje se ten porodní kanál. Jeho tvar je oválný, čili to potom nutí to otáčení hlavičky během porodu. A taky to, že potom rychlý růst té mozkovny u moderního člověka nastává až po porodu. No a to je potom sociální jev, proto taky člověk, lidské dítě potřebuje tak dlouho mateřské péče a všechny celé to sociální prostředí, matku a rodiče, tetičky, stříčky, který se o ně starají, zatímco to zvíře prostě spadne na zem a otřepe se a může fungovat. Takže tady bylo nutné řešit i tenhle ten problém. Ono všechno je podmíněno, že jo? Nemůže růst prostě mozek a zaostávat teda jevy další. Já jsem tady ještě převzal takovou kresbičku, protože nebo rekonstrukci, protože pro neandertálce už máme ženskou pánev, ono jich moc taky není, těch starších ženských pánví. Tady je jedna kompletní a do ní je vložena ta hlavička novorozence neandertálského, čili je to ze dvou různých lokalit. Jedna je z Tabunu, druhý je z Mezmajskej, ale ukazuje to rotaci té hlavičky a úspěšný teda porod v prostředí neandertálců, kteří už měli právě, jak jsem říkal, tu mozkovnu velikou. Ale vlastně ten problém teda potom vyrovnává to dlouhé období výchovy a učení a té sociální péče, kterou to dítě vyžaduje. No a další jev potom je chrup náš, že čelist se mění tvarově, a to jsem už říkal, zasouvá se pod mozkovnu. A tady vidíte nějaká srovnání s chrupem opičím, tady to je gorila. No tak ten celkový vývojový trend je jasný, že zkracuje se ten zubní oblouk, všichni primáti se chlubí obrovskými špičáky na horní dolní čelisti, proto tady je i ta mezera, že ta diastéma pro špičák z opačné strany, čili ten zubní oblouk se zkracuje a vzniká teda ten náš současný. Ovšem ten vývoj není rovnoměrný, jak jsem třeba tady zmiňoval ty robustní australopitéky, tak vzhledem k jejich specializaci zřejmě teda tam najednou začaly hypertrofovat stoličky a premoláry, což se zase změnilo. Ono v principu se dá říct, že ta přední část chrupu je taková uchopovací, že? Čili spíš, když třeba chcete někoho zakousnout, a ta zadní část je drtící, žvíkací, a teď záleželo hodně na specializaci toho našeho předka, čemu dal přednost, jakou potravní strategii nebo loveckou si zvolil. Ale výsledkem je ten náš chrup, který je stejnoměrný, relativně takový úhledný, jo? Ale vidíte, že už s ním jako málo kdy někoho zabijete,
nebo a když se chcete najíst, tak už potřebujete vidličku a nůž, protože si krájíte tu potravu a taky ho musíte pravidelně čistit, že, což se děje tady na té fotce třeba zrovna nějakým jednoduchým primitivním způsobem. Jinak ten chrup je nesmírně cenný taky proto, že se uchovává ten vřezu, ty zuby uchovávají celou spoustu informací, je tam zakódovaná trošku biografie toho jedince, čili chrupu v paleoantropologii se věnuje mimořádná pozornost. No a nakonec jsem si nechal kostru ruky a nohy, která je právě pro tu technologii asi nejdůležitější. Původně se vyvíjely paralelně, ale v souvislosti s bipedií právě nastala dosti výrazná diferenciace. A sice v tom smyslu, teda, že kostra ruky se celkově zkracuje, články prstů se napřimují, protože už tady není nutná ta uchopovací funkce na větev, ale naopak pracovní, že? Čili se utváří protistojný palec, zatímco u té nohy se ten vývoj je opačný, že ta se prodlužuje, protistojný palec, tady jsem dal ještě tu ardy, v detailu, ta ještě měla na noze protistojný palec, tak to samozřejmě zmizí. A toto je už noha Homo habilis, která už připomíná naší, ale pořád ještě nemá tu klenbu chodidla. A tu sta je doložena teprve na lokalitě Dmanisi a ta už je gruzínská. Čili vidíte, že ta noha se musela taky přizpůsobit migracím, k níž potom došlo z Afriky ven. A tady je nutné si ještě uvědomit jednu věc, co jsem asi neříkal předtím, že samozřejmě se zvětšuje postava, to je samozřejmé, zvyšuje se váha během té evoluce, ale tím se i prodlužuje doba života a přečerpávají se zdroje té dané oblasti, v které ten daný hominin nebo potom už člověk žije. A na to je teda potom několik receptů. Buď změna jídelníčku, že jo, který by byl více přizpůsobivý a nebo potom migrace ven z toho regionu. Že migrace je něco, co čím člověk právě tím svým vybavením, tím vytvořením nohy, adaptabilitou na různá klimatická pásma, nemá konkurenci a je teda jenom nutné, aby se migrace taky kontrolovala. Jo. Protože biologické predispozice k tomu máme a tak je potřeba, aby teda se k tomu, aby byla i kontrola těchto věcí. Jo. To teď myslím třeba v současnosti, kdy už situace je jiná, protože tady mluvíme o migracích ve volném světě nebo v řídce osídleném světě. Tak, no ale teď tím jsem se dostal ještě k té funkci ruky a k těm uchopovacím schopnostem. Čili ruka teďka je schopna vyrábět a vytvářet nástroje a my jsme viděli, to už je takový shrnující obrázek, my jsme viděli, že to napřímení způsobilo našim předkům spoustu problémů. Já už jsem je vyjmenovával a tady jsem dal nějaké odpovědi, nějaké obrázky, které by to mohly ilustrovat. Čili pokud byli naši předkové pomalejší a chtěli lovit a chtěli se bránit, tak si museli opatřit buď zbraň, vrhací nebo střelnou, anebo nějaké pasti na ty zvířata. Pokud si chtěli chránit břicho, anebo vůbec chránit to vztyčené tělo, potřebovali krunýř, brnění, štít, to je obrázek starý tady nějakého ainuského bojovníka. No a pokud se chtěli napájet, nebo nejenom sebe, ale i mláďata a poté děti, no tak potřebovali nádoby
A pokud chtěli nosit své potomky, tak taky už potřebovali nějaký nástroj na to, který se používá doteďka. Čili když to shrnete všechno, tak bez té technologie, to je ta lidská cesta, že? Bez té technologie už dnešní člověk existovat nemůže. Tady prostě není cesta zpět. Čili teďka už se vracím k té původní otázce, co jako způsobilo tu lidskou cestu, a vyjmenovávám tady některé ty tradičně uváděné momenty, ale jak vidíte, vyčervenil jsem právě tu technologii a tu odpověď artefakty, což je ta cesta, kterou si člověk vybral. A s tím souvisí i lidská komunikace, protože to je taky technologie a to je nejdřív ta řeč lidská, komponovaná ze slov, ze symbolů, potom třeba to pravěké umění, že, kde už ty slova nahrazují nějaké obrazy a to je dokonce tak kvalitně uchovaná informace, že ji můžeme číst do dneška, že když někdo před 30 tisíci lety nakreslil mamuta, tak my dneska si můžeme, my porozumíme, že nakreslil mamuta, i když nevíme teda ten kontext k tomu, ale tu informaci si můžeme po 30 tisících let přečíst na nějaké skalní stěně. Čili je to trvalá informace. No a tady tohle ta lidská cesta, nebo někdy se říká lidská revoluce, která souvisí právě s tím symbolickým chováním, s přenosem informací a rozvojem technologií, tak ta určila potom nepochybně ten další vývoj. Pokud my chceme to chování dneska rekonstruovat, tak to je to, co samozřejmě, co bychom chtěli a k čemu směřuje ten náš výzkum, tak tady už jenom na závěr mám několik takových příkladů. My samozřejmě můžeme používat různé analogie a to děláme, ale vidíte, že jsou nesouměřitelné. To je něco podobného, jako jsem zmiňoval už na začátku. My můžeme používat analogie ze světa primátů, že tady jsem dal fotku pavijánů v Afaru a dole jsem vzal etnologické fotky, jedna je z Jižní Afriky, druhá ze Sibiře. Ale vidíte, že prostě to je nesouměřitelné, mezi tím je obrovský meziprostor, kde nevíme, neznáme, nemáme analogii žádnou žijící pro všechny ty naše předky mezi stádiem primátů a současným moderním člověkem v různých částech světa. Takže tady si při těch analogiích vypomáháme, jak umíme, ale nechci ty analogie zatracovat, protože jsou nesmírně poučné. Že každá taková analogie rozšíří náš svět víc než ta analogie, kterou jsme my sami sobě. Pak můžeme dělat různé experimenty, což děláme, že to myslím ty fotky tady ilustrují dostatečně, to ani nepotřebuje nějaký další komentář. A ta poslední cesta, to je teda ten archeologický výzkum, kde nacházíme lidské pozůstatky v nějakých situacích, v nějaké ploše, v nějakých vazbách a vztazích a z nich potom empiricky rekonstruujeme, co se tam dělo, jestli nějaká činnost výrobní nebo sídelní nebo jiná. No a děláme to na tom materiálu, který zrovna máme k dispozici, snažíme se o komplexní přístup, interdisciplinární, holistický, teda aby jsme viděli nějakou společnost v celém jejím kontextu, tak například starý paleolit tady střední Evropy, že nejstarší pěstní klíny. Potom hlavně teda vzhledem k tomu, že Morava má nejvýznamnější období, je období lovců mamutů, gravetien, že, tak tam už je těch informací mnohem víc. Jsou prostě z různých, od počínaje kostrami toho člověka až po stopy všech možných jeho aktivit, umění a hroby. No a potom nejmladší, čím se my zabýváme,
tak jsou výzkumy posledních lovců, konkrétně třeba v severních Čechách, ve skalních převisech, posledních lovců, kteří u nás žili, než přišli zemědělci. A tam máme taky spoustu informací o tehdejší krajině, vegetaci, fauně a dá se zase rekonstruovat systémově, jak ta společnost žila. Čili to jsou různé takové ty příkladové studie a stupínky, kterými se zabýváme, až po teda ty etnologické analogie, a to je poslední slide. Tady jsem dal takový bonmot, ale nevím, kdo to vymyslel, ale na závěr myslím, že se hodí. Tak to je z mé strany všechno. Dobrý den, děkuji za přednášku. Mě by zajímalo, možná to nebude úplně diskuze, ve kterou doufáte, ale na jednom z svých prvních slajdů, jak jste tam měl takovou tu svoji tabulku, tak pokud si správně pamatuju, tak homo sapiens je teda nějakých posledních milion let. A ne, to je moc. To je moc, dobře. Tak mě by, to je jedno, jak dlouho, jenom jestli třeba vy, když tady zkoumáte i nějakých těch 5,5 tisíce let zpátky a tak dále, jestli vidíte nějaký prostě vývoj, ať už velký nebo malý, na tom samotném druhu našem. Jo, no to by byla jiná přednáška, já jsem se tomuhle vyhýbal. Děkuju. Teď, protože to bychom zapadli úplně někam jinam. Homo sapiens, já jsem to jako zmínil, tam je ten Jebel Irhud, který možná má 300 tisíc let, jo? To by bylo maximum pro homo sapiens. A je tady dodnes jako jediný, že a samozřejmě ten vývoj vidíme, no. Tak to potom i vlastně fyzicky, protože ten nejstarší homo sapiens má archaické znaky na lebce. Neznamená to, že by je zdědil od neandertálců, to byl zřejmě sdílený znak v té době, proto taky tam se uvádí ten taxon někdy homo sapiens idaltu. Že? A čili ten vývoj je po stránce fyzické, ale potom třeba má různé skoky, jo, ty paleo, potřeba, pokud je o postavu, tak bych tady zvýraznil atletickou postavu těch mladopaleolitických lovců versus třeba postava některých následných populací, že, která se nám zase vrací, tam není nějaký lineární vývoj. No ale především potom u homo sapiens je důležitý ten kulturní vývoj, to jako jednoznačně, jo, to je jasné. Protože to jsou lovecký způsob života, který kulminuje u nás třeba v tom Gravettienu a Magdalénienu. No a potom samozřejmě zemědělství to obrátí úplně někam jinam a průmyslová revoluce a současná revoluce v komunikaci, to už ani nemluvím. Dobře, děkuji. No, to je, my to považujeme za adaptaci na chladné prostředí, že vůbec zesvětlení pleti, zesvětlení vlasů, zesvětlení očí. Tyto tmavé zbarvení zmizelo, ono bylo výhodné v tropech a mizí potom, když byly osídleny chladná území, kde šlo taky o to, o příjem vitamínu D, že, a tyhle ty věci, které mu bránilo to tmavé zbarvení. Čili je to jev, který se objevil na severu a je tady doteďka. To je těžko takhle říct. To mohlo vzniknout paralelně prostě v Evropě a paralelně jinde, jo. Že bychom mohli najít. Ono taky, já jsem tady zmiňoval, kdyby jsme třeba hledali gen, který toto způsobuje, tak ten gen to může podporovat. To neznamená, že všichni měli modré oči, kdo, u koho najdeme ten gen. Jo, no, tady, ale jako netrouf bych si říct, že můžeme takového předka najít. Dobrý večer. A já bych se chtěla spýtat, vzpomínali jste, že v paleoantropologii se venuje zvláštna pozornost chrupu. Čo všetko sa tam skúma, alebo čo sa dá zistiť, čo sa zisťuje? To možná tady bychom měli i nějaké lepší. Totiž dentální antropologie je specializace sama o sobě. Jo? Čili já jsem tady mluvil o těch morfologických znacích, které vyjadřují tu evoluci.
Ale jinak tam je velké množství údajů. Pokud budete provádět řezy a zkoumat je mikroskopicky, tak tam je určitý záznam o vývoji třeba toho jedince. Jo? To znamená o jeho výživě, o krizích, které prodělal, potravních krizích. Jo? Něco, jako, co bych přirovnal třeba k letokruhům, který má strom. Tak tohleto se dá při velkých zvětšeních vyčíst z chrupu. To bych chtěl křišťálovou kouli, opravdu, jak jsem dneska říkal. Ten vývoj totiž fyzicky mě připadá, že je velmi opožděný, jo, za těmi signály, kterými získáváme zvnějšku. Takže on se to neprojevuje hned. Ten vývoj technologický je strašně rychlý a ta přizpůsobivost a ty reakce organismu jsou proti tomu pozadu. Jo. Čili já bych třeba vám mohl říct, že se bude zmenšovat chrup a zvětšovat mozek, ale myslím si, že my se toho nedožijeme a netroufal bych si takhle jít dál. Naše tělo, tak jak je máme, je pořád paleolitické v zásadě. Jo. My máme tělo na to, aby jsme běhali v lese a lovili tam zvířata. V podstatě máme spoustu funkcí, které při sedavém způsobu života v kanceláři a jízdě v autě ani bychom nepotřebovali. No. Je otázka, kdy se tohle projeví, já nevím. Já jsem popisoval to, co vidím. Vlastně celý život jenom popisuju to, co vidím, a ne to, co přijde. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, zda paleoantropologie dokáže nějakým způsobem objasnit, jak moderní lidé převálcovali neandrtálce? No, to by byla strašně zajímavá přednáška na několik hodin. Ale určitě převálcovali, to vidíme. Se rozhlídněte kolem sebe. Máme nějaké neandrtálské geny, mluví se o 2-4%. Čili bylo tady míšení nějaké, ale ne moc velké. A určitě převálcovali, výsledek je jasný. Jeden druh zmizel a druhý ovládl celý svět. Ale jako to mohlo, tam může být velice dramatická historie, kterou my ani netušíme, že jo? To mohlo být třeba někde, záleží, jak si konkurovali. Tam je jedna důležitá věc, co bych tady zmínit chtěl, že když si vezmete moderní lidé, teda byli v Africe na Předním východě a někdy, dejme tomu, před 3000 lety, byli na Blízkém východě a pokračovali do Austrálie, že? Osídlili Austrálii a nešli sem. Nešli do Evropy a nejstarší moderní lidi v Evropě máme 40 až 50 tisíc let. Čili to byly řádově 100 tisíce let, kdy oni zůstali tam a báli se sem jít, jo? Protože ti neandrtálci byli fyzicky na tom velmi dobře, překonávali dobře výšky, byli malí, robustní, silní, svalnatí, s velkými plícemi a byli tady doma a byli adaptovaní na chlad, jo? Protože už se tady vyvíjeli nějakou dlouhou dobu. Takže ono to nebylo snadné a to mohla být historie. Bohužel my ty historky neznáme. Někde se určitě měli rádi, když se mísili, že? Ale spíš spolu asi válčili, protože si konkurovali. Tady to, ta potravní nabídka, že té zvěře byla, čili oni samozřejmě o ty stáda bojovali o krajinu, bojovali o sídliště, takže ten konflikt byl nutný. Tak pokud... Jo, takhle myslíte. Jo. No, tak jo, já myslím, že se teď ptáte obecně, ale je fakt, že ty u toho moderního člověka třeba v Dolních Věstonicích my předpokládáme, že mohla ta skupina
přechodně, jo, páč, ono se to měnilo během roku třeba, ale přechodně, když byla doba nějakého lovu na mamuta, takže tam mohlo být 50-100 lidí, což je hodně, jo, na tom jednom sídlišti. To jako u těch neandertálců určitě nebylo. To byly spíš rodinné skupinky, jo, menší desítky lidí řádově, určitě ne do těch stovek. Čili, ale to jsou takové odhady na základě výzkumu těch sídlišť, jak jsou veliký, kolik je tam materiálu a tak. Takže řekl bych ano, moderní lidi byli organizovanější, o čemž svědčí i teda to umění, páč, to je způsob komunikace, že tím oni si sdělujou, předávají si ty informace. Ten lov byl organizovanější, evidentně byl specializovanější, vystřeba lovci mamutů, lovci sobů, když to u těch neandrtálců tohle bylo volnější. Jo? Čili jo, mohlo to hrát roli. To je otázka, ono tohle se může aj učením, že jo, nebo prostě no, předáváním informací, právě tě tou komunikací, učením, tradicí, jo, předávat. Jo. Jo, takhle, aha. Jo. Aha. No, neslyšel jsem o genu, který by tohleto stimuloval, tuhletu sociabilitu, a je to zajímavý. Spíš jsem teda předpokládal, že to vzniklo jako tím předáváním informací a učením. Jestli toto je geneticky daný, to teda se možná dovíme v budoucnu. No, ono je to těžký v tom terénu, ale celkově se dá jako odhadnout, kdo, kolik lidí tam bylo, taky kolik tam bylo v jednu dobu, jo? Protože já nechci do toho zabíhat, ale když najdete nějakou vrstvu, tak ne vždycky víte, jestli ty lidi se tam vraceli třeba 50 let, jo? Každý leto a tím to narostlo, anebo jestli tam jednou byla skupina veliká. Jo? Čili tohle to je problém trošku. Ale celkově bych řekl, že byla ta... Ty skutečně moderní populace byly určitě větší. No. Ale jestli je to geneticky daný, to teda teďka nevím. Hradiště ne, ale jsou to sídliště, kde je prostě větší počet těch, řekněme, chat nebo stanů, nebo jak bychom to nazvali, v jednu chvíli zřejmě. Jo? Čili to spíš bych si to představil jako, já nevím, nějaký indiánský tábor třeba nebo něco takového. Neandertálci u nás hlavně, my máme nejlepší lokality v jeskyních a tam se vytváří ty vrstvy, že jo, ale nemyslím si, že tam byly velké skupiny, i když jsou to velké jeskyně, třeba Kůlna. Že? Ano. My jsme přišli uprostřed té poslední, no. Čili oni byli samozřejmě to jako v genech určitě měli tu adaptaci na chlad, jo, protože i jejich předkové, ten Homo heidelbergensis, ten tady ještě byl předtím. A moderní člověk sem přišel uprostřed během přechodného malého oteplení uprostřed poslední ledové doby, ale zadaptoval se rychle, jo, zas na druhou stranu. No, ale je zajímavý, že uprostřed té poslední ledové doby zmizeli, že jo. Takže tam je potkala ta krize a je evidentní, že ten moderní člověk k té krizi přispěl. Minimálně teda. Podle toho záznamu, jak to teďka čteme, konkrétně teď mluvím o vrstvách, v jeskyních a sídlištích a počte těch fosílí,
tak by to spíš vypadalo, že to byla původně taková penetrace, jo, pronikání, a že to mělo víc vln, že šla jedna vlna za druhou, že to nebylo jako, že by se sebrali pod praporem, jo, a pochodovali, ale že to bylo takový nenápadný, no. Něco jako když se osídluje třeba Amerika, že jo, tak prostě ty jednotlivé skupinky pronikají a je to čím dál hustší a hustší. Spíš bych si to představil takhle, než jako jednorázovou invazi. Jo? Na to ta organizace tenkrát přece jenom taky ještě nebyla. Já bych se rád zeptal, vy jste mluvil o tom nějakým mezidruhovým míšení. Dá se to nějak přirovnat k tomu, jak se třeba dneska míšejí plemena psů, nebo v podstatě, jak daleko byly geneticky odlišený ty jednotlivý druhy, které se mezi sebou mísily. Jestli to je spíš jako, nevím, míšení etnik, nebo jestli to je něco jako vyloženě hodně jiného, jako kdyby třeba nějaký obrovský bernardýr s jezevčíkem, jo, nebo tak. No, ono, to je otázka taxonomie, že jo. My dneska mluvíme, dneska už to oddělujeme, že jsou to, že se mísí dva druhy, což by se nemělo dít, ale děje se to. Čili my bereme homo sapiens jako druh, homo neandertalensis jako druh, homo denisoviensis jako druh. A o těchto třech druzích na tyto taxonomické úrovni teda víme, že se mísili. Čili je to míšení, pokud bereme tuhle taxonomii na vyšší úrovni, teda na vzdálenější úrovni, než když se mísí Eskimák s Číňanem. Že? Protože tam jsme uvnitř. Uvnitř druhu homo sapiens, no, tak takhle. Ale ono je to hodně daný taxonomí, no, prostě jak si postaví, jak si postavíme tu tak ty taxonomické jednotky, tak to bude, no. Dobrý večer, taková základní otázka. Když si vezmu kostru moderního člověka a představím si v Indonésii různé kmeny, představím si křeváky, trpasličí lidi v Africe, když si vezmu třeba lebku Aziata, natočnicové oblouky Evropana, co charakterizuje na kostře moderního člověka? No, to jste řekl dobře, ta variabilita je obrovská, že? Pokud vezmeme, že jako toho, že to vychází z toho poddruhu homo sapiens idaltu, tak to byli vysocí atletičtí lidé, měli natočnicové oblouky, měli robustní obličej a ti migrovali z té Afriky teda ven. A teď v různých prostředích nastala obrovská diferenciace, to je jasný. Zrovna teda v té jihovýchodní Asii, že? Tak tam najednou vidíme prostě malé formy, malé lidské formy. Jo? Ale přitom do Austrálie, Australani mi připadají, že jsou strašně podobní těm původním Afričanům, aboriginálové. Jo? To jsou právě ti robustní s archaickým obličejem. Tam někde se potkali s Homo floresiensis, no, tam je prostě, pak tam působí ostrovní izolace, taky v té Indonésii, že jo, což je další trend, který způsobuje zmenšování obecně v biologii. A tam prostě na těch ostrovech byli malí lidi a až po jižní Čínu, že jo, tam všude ty postavičky jsou maličký. No, a další potom teda změna nastala někde v centru Afriky, že jo, kde to jsou taky velmi archaické populace, pygmejové křováci, kteří jsou malí. A to je záhada teda, protože ti nejstarší byli někde byli vysocí. Že? A my už potom zase dneska genetici vytváří, krásně sledují migrace třeba křováků ze střední Evropy, ze střední Afriky do jižní, jo, k tomu jsou mapy, všechno. Ale my nevíme, kde je vznik těch trpaslíků ve vztahu k těm prvním anatomicky moderním lidem, který trpaslíci nebyli. Jo? Tam něco se stalo. Dobře, ale ta otázka je spíš přesně, jak jste říkal. Jsou různé velikosti a podobné věci, ale ve chvíli se člověk podívá na kostru, bez ohledu na velikost a podobně, řekne, toto je moderní člověk, protože má nebo protože nemá. Jako kde, když se podívám, když to vezmu na lebku opice a podívám se na lebku člověka i s těmito různými modifikacemi, co mě říká, toto je moderní člověk? Kde je ta hranice? No tak morfologie je moderní. Samozřejmě nejde o výšku teď, když bychom zanedbali tu výšku a kostru, jako teda postkraniál, kromě lebky, tak tam ty rozdíly nebudou, tam je to daný tou velikostí. Samozřejmě na lebce potom vidíme rozdíly, že jo? Tam potom můžeme rozeznávat Číňany
a mongoloidy a Afričany, a to už na lepce to patrný je, ale vlastní postava jako postkraniál, vlastně ta vznikla už někde na úrovni Homo ergaster, čili tu už máme přes milion let, jo, milion a půl let, takže strukturu celé té postavy, ta je hotová. Ona je ideální do určitý míry. Ale samozřejmě ta lebka, ta nese informace potom o příslušnosti a velikost postavy souvisí taky s klimatickým prostředím, že jo, a s teplotou a s tím ostrovní izolací a dalšíma jevama. Ta se mění. No to vzniká tak, že to, co jsem ukazoval, tak to je postaveno na morfologii. Že jo? Ta genetika přijde až potom. A tam na tom prvním obrázku bylo těch taxonů, tak jak je dneska bereme, tak tam jich bylo, já teď nevím, jestli 30 možná, odhaduju. A my vlastně genom známe jenom u 3,5, že jo? Pokud budu brát to Heidelbergensis jako neúplný. Takže on ten gen, ta genetický zařazení přijde až post, že jo. První je to morfologický, z toho se vychází. Takže takhle to probíhá, no. A nevím, co k tomu, no. Je ten proces, není úplně schvalování té taxonomie. Tady by opravdu bylo dobré to, co mají geologové, že si udělají kongres a tam je komise taxonomická, že a řeknou si tady, nebo zoologové to mají taky, že tady prostě je ten druh tak a tak. Když to u nás to vyplývá, je to takový živelný trochu, no, vyplývá to z diskuze a z toho, co tak, jak se publikuje. No. Nastavím.